Já jsem Jiří Vaněk, já jsem obchodní ředitel Vekvara Finance a minulý týden jsem měl možnost se zúčastnit školení osobní produktivita a efektivita práce od Martina Tesárka. Martine, chtěl bych ti touhletou cestou poděkovat za perfektně odvedenou práci. To školení pro mě bylo velkou inspirací a teďka už je jenom na mě, abychom ta témata, o kterých jsme se bavili, abych převedl do té své každodenní praxe. A co od tohoto školení můžete čekat? Hele, kromě spousty aplikací, které vám můžou usnadnit každodenní život, jsme se bavili hodně o tom, jak si efektivně plánovat svůj pracovní čas, ale i volný čas a na ten nezapomínat, protože z hlediska dlouhodobého fungování je to strašně důležitý. Dále jsme se bavili o tom, co, proč, jak a na koho delegovat, abychom byli efektivní a jak si sepsat a sestavit vlastně procesy činností, které děláte pravidelně nebo opakovaně, abyste je následně mohli zase na někoho nadelegovat anebo aby vám pomohli pro zaškolování nových lidí. Byly to pro mě nejlépe investované peníze do školení za poslední dobu a všem, kteří bojujete s organizací svého času, mám jeden vzkaz. Pokud jste na tomto školení nebyli, tak jste opravdu jako o hodně přišli a doporučuji vám, abyste si co nejrychleji našli volný termín, protože to opravdu jako stojí za to. Mějte se fajn a přeju vám pohodový den.